Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry City Skylines, zdravím všechny stavitele, stavitelky, hráče a hráčky u další epizody ze série City Skylines 2 tady na kanále Krobot. My jsme v Krobopolis, 18. milník, 126 000 obyvatel, 301 milionů peněz a ty peníze mě teda valijou. Získávám 17 milionů za měsíc. A nejvíc teda získávám z kancelářských prostor, kde mě to sype 12 milionů za měsíc. To je jako, hele, slušný. Fakt jako, že ty kanceláře, ty mě teda jedou. A dobře, že jsem se do nich jako pustil. Ještě když se podívám semka, tak v rámci výroby já z těch kanceláří mám všecko, možná trošku tady toho finančnictví dovojážím, ale jinak mám všecko. A kolik mám kancelářských budov? No zase tolik ne, hele. Jsem tam tady nějakou, jo, to jako vůbec neberu. Tady takový malinký kancelářský budovy. Největší je to samozřejmě na Mailontu, kde mám tady postavený teda to veliký kancelářský centrum, tady potom něco v Náplavce a něco tady na Novém Městě, ale zase tolik toho není. Každopádně sype to, jo, a momentálně 300 milionů je slušný peníz. No a protože peněz máme hodně, takže jsem se pustil do další stavby a sice chtěl bych tady v budoucnu postavit velký městský centrum. Už to tady mám trošku připravený, tady mám jedno outside connection, tady mám vlastně dvě dálniční křižování, tady už mám sjezd z té dálnice na ty jednotlivé části města, jedno ještě postavím sem. No a dneska budeme stavět železnici, velký železniční tah, který bude právě obhospodařovat tuto část mýho budoucího města. Tady to napojím do outside connection, tady udělám osobní nádraží, tady udělám nákladní nádraží, celý to takhle povedu kolem tady té cesty, tady za hřbitovem, tady mě potom jede hlavní železniční trať z Mailontu na Černý terasy, takže já tu novou trať tady takhle povedu, napojím ji sem a napojím ji sem. Cílem je, aby nikde nevzniklo žádný železniční přejezdy, to znamená všechno to budu muset narvat různýma nadjezdama, podjezdama, tak aby se to vlastně, aby se nikde neobtěžovaly auta s vlakama a opačně. Hele, peněz mám dost, ty firmy se o to chcou jako porvat, o tu zakázku stavební, takže tady akorát, tady to takhle budu muset protáhnout, tady to bude možná trošičku voříšek a největší voříšek to bude asi teda tady takhle napojit. Ale jak jsem říkal, máme tady slušný stavební firmy, který se určitě rádi tady s tím, řekněme, složitějším úkolem porvou.
No, máme to hotový, člověče. Nebylo to zas až tak těžký, jak jsem si myslel, takže tady máme outside connection. Do, kam to je? Můžu se to zjistit? Můžu to určitě zjistit. No, ale kdybych na to klekl. Tak, takže Liberty Center. Máme tady nový outside connection do Liberty Center. Tady mám to nákladní nádraží, tady mám osobní nádraží, to znamená osobní vlaková doprava bude jezdit tady, má nákladní vlaková doprava bude jezdit tudy. Nevím, jestli budou využívat toto. Postavil jsem to tam, ale myslím si, že toto je další trasa, takže pokud bude nějaký nákladní vlak, který nebude potřebovat zastavovat v tomto nákladním nádraží, tak asi myslím si, že to budou bolit tadyma, protože to je kratší trasa, předpokládám. No a samozřejmě napojil jsem to tady na tu hlavní železniční trať, která jede mezi Majlontem a Černýma terasama, a myslím si, že se mě tady to napojení docela povedlo. Úplně to není, jako že bych z toho padl na zadek, ale myslím si, že to je dobrý. Toto se mě povedlo, i tady toto se mě povedlo, takže se ty auta s těma vlakama opravdu nikde moc nepletou. No, tady ten most mohl být ještě lepší, tady to mám pěkně napojený a jak jsem říkal, nikde vůbec žádný železniční přejezd, tak aby se neobtěžovali, jo? Takže i tady tu cestu na tu pilu jsem postavil dolů a některé ty viadukty potom jako vypadají moc pěkně, jo? Jo, to potom jako moc hezky prokoukne. Jednak tady ta cesta za tím hřbitovem, druhá tady ta cesta tady nad těma silnicama, tady nad nějakým budoucím městem, tady koukám, by se to dalo ještě potom zapravit. No a stejně tak i tady to napojení toho, řekněme, nákladního uzlu, nebo to spojení toho nákladního uzlu s tím osobním uzlem, nevypadá vůbec špatně. Zas mohlo by to být možná malinko lepší, ale hele, už se s tím trápit nebudu. I takhle tady by se to možná dalo trošku zvednout. Schválně to zkusím, jestli to půjde. Jo, a Lupsho, železnice, jednosměrná, do zatáčky. No, možná to půjde. Ne, on mě to tam prostě háže takhle úplně stejně dolů, no. Jakože bylo by pěkný, kdyby to šlo tady takhle plynule, ale už se s tím tak nějak víc trápit nebudu. Tady potom potřebuji udělat další dálniční sjezd, na který napojím tady toto. Tady vybuduju velký průmyslový centrum, vedle toho hnedka velkou fabriku. Budu mít sjezd z dálnice na začátku města na konci. Toto celý zastavím, možná to protáhnu i semka. A jednou tady to outside connection potom vyvedu ještě sem a určitě to napojím i tady do tohoto, jo, 100%. Takže já mám základ pro svoji budoucí část města tady v Krobopolis připravenou minimálně dopravně obslužně, to znamená, mám to napojený na ty hlavní tahy ve městě, neměly by vznikat nějaký komplikace, takže v budoucích epizodách to tady začneme celý budovat, zastavovat, no a musíme se dostat na 200 tisíc, to je další milník, 200 tisíc obyvatel. Můžete napsat, co vy na to říkáte, jak vystavíte, napište do komentářů, každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn a zatím čau, bando.